Čau, zdravá se Krašce ze YouTube a Čelnu Borfan a s ním je tady další díl ze hry Skyrim Anniversary Edition Hardcore modu. Tak, dneska se podíváme teda tady na ten maják, i když máme celkem zimu, takže nám půjde dolů celkem rychle zdraví. Takže se budeme muset nějakým způsobem co nejrychleji dostat do nějakého místa, kde se zase ohřejeme a stáhneme se trošičku. Dáme se k věci, stáhneme si trošičku tu teplotu. Každopádně to by mohlo být tady, zde. Tady za vyháčkujem zámek. Nevím vůbec, co tady bude teďko. Tady je nějaký moza něco. Hey, what are you doing in here? Ahoj. Já bych tady chtěl počkat. Máš tady zajímavý kozí sýr a tak dále. Truhla. Měšec. Srkavec útoční. O! Obrázek. Hustý. Tuhle knížku bych jako asi bral, ale no, nic. Bytek ti tady nechám, jsi poměrně tady chudej a chudáčku, zavoláš stráže. Dopoledne. My tady počkáme chvilinku, aby jsme přešli tu zimu v noci. Tak snad nás nevyhodíš. Ještě se mnou to. Jo, dobrý, už jdu. Těšilo mě. Jo. Tak běž dovnitř. Tak, vůbec tady nejsem. Dobrý. Skvěle. Tak teďko vylezu tady nahoru, uhasíme ten ohnínek, který nevím ani čím ho uhasím, ale dobrý, normálně ho prostě vypnu, jak kdyby to byla žárovka. tak, mám se vrátit. Džarira, ano. A s ní si promluvit a ona mě navede k té ztroskotané lodi. By zajímalo, ona ta loď, já vím zhruba místo, kde ona je. A celkem by mě zajímalo, jestli když dojdu na to místo, tak jestli už tam ta loď jako bude, nebo se tam pak jako teprve objeví. Ale to už je asi jedno. Koukám ty srkvečit něco, tak se trošku chtěli pustit tady do pánička. Tak. Ale my se musíme dostat až tamhle do zádu. Smutné. Vymocha. Nějaká lodička tu je. Každopádně my teda poběžíme do toho přístavu samotského. A tam se zkusíme spojit s tou paní, která by nás měla nasměrovat dále. Tam tady máme nějakou tajnou cestu, no, nebo ona nebude tajná, ale cestu, po které jsme úplně moc nešli. Ale co jsem koukal do toho směru, tak tamhle je jenom nějaká jeskyně a jinak nikde nic. Prostě tohle to je ten, kdo mi myslel fakt jako Skyrim, že začal nějak jako řešit ty budovy a tohleto, tak jako tohleto prostě zabil, to vymyslel. Mě zajímalo, jestli jako v reálném světě je nějaký takovýhle místo, kde tamhle něco máme. Okay, tamhle se máme asi setkat s tou osobou, ne, to je něco jiného. Se máme tady někde setkat, tady v tom skladu. Počkej moment. Elko, ječko. Ne. S vlčí pověstí, to by se mohli potom to. Matua. Ne. Hm.
to bude podle mýho tady ve vedlejších. Ale teď kde by to? Nebo to bude tady nahoře? Jo, tady je. Tak, takže tamhle to máme. Jasně. Takže tutaj, tady si s ním promluvíme a ona nás odvede teda k té lodi. Co máme tady, sakra? Samota, jo. Že se tam můžeme dostat takhle tudyhle, zajímavé. To je prostě furt to přísný. Ale jak vidíte, jeden a je nám teplo, takže můžeme jít do vody. Ve vodě plave pár lososů a chytáme, vaříme. Pohoda, Jess. Tak. They say Ulfric murdered the High King. His voice shouted him apart. Tak, tady máme. Nebo jeho. Looks like you had jeho. No trouble. The effects have already been felt. The Ice Runner has failed to dock on time. No. Without the lighthouse, the Ice Runner will have swung wide of the western shoal and run aground on the eastern coast. My sister Dija will be at the wreck with our Black Blood Marauders. She knows to expect you. Okay. Jdem za ní. Tady to máme, ano. Brak ledové střely. Tak. Jdem se trošičku opláchnout. Mi to líto, kam mě to zavedlo, cech zlodějů, ale ono to není jako cech zlodějů, tohle to by byl jiný úkol, ale... I can take you to any port on the coast. May not look like. Where are you headed? Vítřenka, větrný žlep. Nech to být. Good day. On mě odveze jako až takhle sem, jo? Zajímavé. Good day. A do vítřenky, Ani nevím, že tady bývá takhle tenhle ten cápek. Ale to jsou přesně jak říkám, no, ty chvíle, kdy nezjistíte půlku věcí, jenom kvůli tomu, že používáte rychlý přesuny. Ale je to věc, kterou poslední dobou používáme všichni a je ve většině her, no. Bohužel jsme zlenivěli, jsme líní hovada a už neumíme hru hrát tak, jak by to mělo být, prostě. Nic samozřejmě proti, jo. Já jsem taky líní hovado a dost často si hry zlehčuju. Víceméně je to věc, která... Hej! Já tě slyšel, ty sráči! Kde seš? Tady seš někde. Tamhle seš. Kde seš? Zlej drak. Tak pojď. Hele, vidíte, to má už mám celkem do zápeček. Vypadá to dokonce i, že mám víc hápeček. Tak už prostě nemůžeš jen tak zabít. Navíc. Nevím, jestli ti to někdo říkal, ale já jsem drakorozený. A jako drakorozený, si se mu vytřu prdel. Takže pojď se být ty hajzle. Hajzle, jde. Tak to... Já si sednu tam. Aha. No tak. Myška. A musím objednat tu novou krysu.
prostě jednou se jí chce, po druhý se jí nechce. Tak pojď, teď. Teď nebo nikdy. Já tě minu. Teď taky. Ten šíp spadne dolů. Spadne ke mně. Nemálo by bylo, kdyby jsem ho ještě chytil. Já si srandu, kam až letíš ty grázle? No, spadl ten šíp. Ježíš, on se na mě fakt vysral. Tamhle já ho vidím, ale pak se na mě vykašlal. Nechce umřít, nechce. Já mu to bohužel jako nevysvětlím dneska. Tak tam máme nějakou starou chýši, bychom mohli cestou to a pak tam máme ten vrak tý lodi. Ne? Pavou. Hele. Umřeš. Ta myška mě štve, ale to už. Je to věc, kterou už jsem mohl dávno udělat. Ale já jsem na tým ještě takovej divný. Já zase teďko nechci jako lodi, tak a předtím jsem používal opuštěná chatrč. Potřebuju klíč. Předtím jsem používal vlastně furt lodi, tak ještě úplně z začátku, když jsem začal řešit jako herní zařízení, tak jsem používal kyborka. Na tu myš jsem byl velice spokojený, akorát se nehodí do domácnosti, kde máte psa, nebo kočku, nebo jiný chlupatý zvíře, který vám trošičku pouští srst. Protože ten kyborg, on má strašně takový titěrný mikrospínače a dostala jsem prostě chlupy do těch mikrospínačů a pak s tím byl samozřejmě problém. Takže se to muselo dost často jako čistit. No, vydržel se mnou velice dlouho a pak jsem vlastně přešel na Logitech. A s těmi Logitechama jsem byl relativně spokojen. No, až teďko to začalo prostě dělat blbosti. Tak, lidové střely. A mrznu ve vodě. To je tamhle. Prostě to tlačítko nechce reagovat. A teď zase jo. No podle mě to bude kabel. Já nevím, co by to mohlo být. Nájezdí. Po kom jdeš? To je jedno. Tady byla mrtvolka. Já budu muset asi sebrat ty šipy, i když nejkašlu na ně. To je kvůli tomu, že jsem... Jasně. Takže... Tady počkám hodinku. Tím pádem se ohřeju, ano. Rovnou se najím. To tady sníme, tady to se kvečí. Tak a máme tady hodně nájezdníků a hodně lidičků. Good afternoon. A my potřebujeme kam až. Dveře. Tady máme zlato nějaký. Blablabla. Kruhla, všechno už je to vybraný, ty varo. Hovada jedni. Abecejský pirátský král. Vezmeme knížku. Ten je obláznost. To si taky vezmu. Asi ono to nebude z toho holí. Jednou takovou zajímavou. Tak, musíme dolů. Tak. Alaomora! Tady zavřem. My brother told me you were coming. I'm supposed to give you what you've earned. Ha! I'm afraid the loot's already been moved. You've been useful to the Black Bloods, though. You've earned a quick death. I've come here. Yeah, that's what you've got. Hala. Tak to musím udělat takhle prostě.
zákaz, víno, zlato. Tak dobré, tady už nic není teda, tady taky ne, tady máme nějaké fotky. Tak, a jdeme teda vraždit, no. Nepůjde to rychle. Byl jednoduchý úkol, takže... Kde je? Takže neplave. Vy půjdete rychle, hoši. Vy jste chtěli zabít Duvakina. Ani ten drak se na mě neodvážil. A vy tady budete dělat jako machr čachry? Děláte prdel. Umřeš. Tak, kdo dál? Kuchnička. Nechcem. Tady jsme měli taky někoho. Asi to ani nebudeme brát, protože... Ježišmarja, chytni. Oni fakt mají tyhle ty jako úplně hovno. Takže to vezmeme prostě narychlo, ať ten quest máme hotovej. A? A tady není nikdo. Jste kdo? To je jedno. Přečteme si tady ten tu písemnost. Tak, dopis. Ne, to není ono. To taky není. Tady. Vzkaz od žaraky. Sestro, až ty bulíky... Jo, balíky vyzvedneš, balíky vyzvedneš, přepošli mi je do jeskyně zlomyslných vesel. Počkej, zlomených vesel. Ten hlupák, který pro nás udělal tu práci na majáku, by měl dorazit chvíli potom, zajistit, aby se někdo postaral... Někdo postaral o on? No. Každopádně, jeskyně zlomených vesel. By mělo být tady, ano. Takže se musíme dostat... Domyslel jsem si Talmoru. Takže se musíme dostat zpátky sem. A pak se dostat nahoru. Tady samozřejmě zvoní budík. Nebo ne budík, ale zprávy. A do toho mě tady snaží se napálit lučišník, který neví, že za chvilku cípne. Ty hajzla jeden. Tohle byla poslední pokus, který si k nám mě zkusil. Grázle. Tak a to by měli být všichni tam, všichni, co jsme tady našli. No je taky nějaká loď. Tady, no jo. Dobrá tedy. Takže my bychom teďko měli jít. Já se obávám, že... Ano, obávám se správně, že už začíná být relativně zima na to, aby jsme se váleli ve vodě. Což znamená, jistě všichni víte, se budeme muset tady přenocovat v týhletý lodičce. A zítra budeme pokračovat dále. Takže já vám děkuji za sklednutí tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo, že bylo trošičku svěžnější, trošičku naplněný energií. Že i vás samotné to naplnilo trošku energií. A pokud se vám video teda líbilo, nezapomeňte ho hodnotit lajkem, klidně ho i sdílejte, pokud máte nějaké otázky, i hned dolů do komentářů. A pokud nemáte ještě odběr, nezapomeňte si ho dát, ať vám zítra třeba neuteče další díl Skyrimu. Čau čau!